Poslanecká sněmovna v Česku končí, v úterý by měla být rozpuštěna. Noví zákonodárci se již teď těší do parlamentních lavic. Sice ještě není znám termín voleb, ale už teď vědí, jaké budou jejich priority, pokud se do sněmovny dostanou. V tuhle chvíli asi nejbolestivější je vybudování obchvatu Kolína, který my máme ve svém volebním programu a chceme, aby Kolín konečně se zbavil té dopravní zátěže, kterou způsobilo vybudování fabriky. Pro nás je klíčové v tuhle chvíli dostavět obchvat města, který je rozestavěný, je zajištěný rozpočtem státním, protože to je státní záležitost, a pro Kolíňáky je to zásadní stavba. Oba politici věří, že se jim jejich záměr, co by poslancům, podaří prosadit. ODS má totiž na Kolínsku a v celých středních Čechách silnou voličskou podporu. Pravice vždycky měla podporu na Kolínsku, protože je tady vidět hodně práce, zejména za komunálními a dílem regionálními politiky. Střední Čechy, podobně jako Praha, na tom s podporou pravicové politiky byly vždycky poměrně dobře. To ovšem ale neznamená, že bychom na to se mohli spolíhat a že bychom mohli to nechat bez práce, nebo že bychom nešli mezi lidi a že bychom jim neprezentovali náš program. To by byla chyba. Já pevně věřím, že nejen tady na Kolínsku, ale celé střední Čechy budou pravicové, že pravicoví voliči nezůstanou doma a přijdou k volbám. Já myslím, že střední Čechy by měly, myslím, ukázat, že to, co se stalo loni na podzim, znamená, že vyhrál David Rath, že je jasným ponaučením. Prezentujeme podle mého názoru zodpovědný přístup k životu, zodpovědný přístup k financím. To je to hlavní, co nás odděluje od levicových a různě pokřivených pohledů na svět a na realitu.